dal to. To produkují do prdá. Je to prdala ušla. Je potřeba zahájit protiofenzivu.
Dobře, takže já dobiju okolní město. Už to mám dost. Něco večeru, ne? Nechci o to přijít. A co to tady tohleto má znamenat, tyva? Jak to mám udržet do píči? Nemůžu udržet. Zajímavé, si budu bojovat o sílu zničení. No a už jdeš do píči, vole. Jako nezajímáš. To se vražda parašutisty, ale to je jedno. Já se musím udržet. Já musím takým způsobem vyčerpat. Já to chci udržet za každou cenu. Jdeš do píči, co ti je, ty vole. Že se nechci zdát, vole. Co to tady je, kam? Co to tady dělají vůbec, ty vole? Mám šanci na... Neudržím tohle.
Já už je nemožný tohle to držet. Kámo, oni furt na mě utočí, ty vole. Furt, vole. Nevím, co si mám dělat už. To je nemožný udržet tohle. Se ale nezdám. To je zajímavé. Dám všechno pro to, abych zvítězil.